tak snad se to nebude opakovat. Teď už je všechno v pořádku. Takže je to... Dreamscaper je taky roguelite v podstatě, jo? Nebo ne v podstatě, je to roguelite s tím, že tam máte určitý prvek nějakého zachování vašeho progresu. Protože si můžete nějaký věci lehce vylepšovat, ukládat a podobný. Tak uvidíme. Minule se nám podařilo dostat se přes prvního bose. Nepodařilo se nám dostat přes druhýho, ale přes prvního, jo. Tak uvidíme. Uvidíme, jestli se zadaří i dneska. Vidíte vlevo nahoře nebo vpravo nahoře, tam máte mapu. A. Musím získat nějaký upgradey. Ty jsou esenciální. Tak. Protože ten základní útok není nic moc. Ale v tom je samozřejmě pointa té hry. Musíte se vylepšovat a vylepšovat a vylepšovat, dokud nejste úplně nejlepší. Já nevím, jestli tady je Fox, ale ten si tu hru koupil. A určitě by vám o tom mohl říct jenom dobrý věci. A dokonce, ne teda tenhle stream, jo, ale příští stream, mám dva klíče na giveaway, takže budu darovat dva klíče z této hry v neděli. A jako není to úplně nejlevnější hra, stojí asi nějakých 25 Eček, myslím, že tam bylo, nebo 20 Eček, něco takového, takže pokud chcete, tak příští stream, já to ještě ohlásím samozřejmě na Discordu, na Facebooku a všude takhle. Budete si moc... A, ok. Budete se moc zkusit... Kde mám ten... Jo, tady to. To jsem přesně potřeboval. Je mrtvej? A je mrtvej. No, tak jsme ho zvládli. Docela dobře. Jako ta hra je, vypadá úplně krásně. To jako... Ups. Absolutně bez pochyby. O tom žádná. A má takovou pěknou ambientní muziku taky. Jak se dostanu sem? A máte tady dokonce i teleporty. A jo, tady jsem sem chtěl. Tady bude nějaký item, no jo. Tamhle nějaký někdo tam seděl chvíli. Grants two keys. Dobrý, konečně jsem dostal nějaký klíč. Myslím, že to je poprvé, co se mi podařilo dostat klíč. A zjistil jsem, že důležitá součást téhle hry je... ne. Je nejenom to, co dělám já, což je dodžování, ale taky máte možnost toho blokovat štítem, jako parry. Což já jsem úplně zatím nezjistil, jak používat. Ale bylo mi řečeno, že je to docela důležitá věc. Thundering Lunge. A dostáváte v průběhu hry různý takovýhle upgradey. Tohle je například Thundering Lunge, což vypadá docela silně.
Tak uvidíme, jestli nám podaří dostat ještě nějakou bombu, já myslím, že těch máme dost. Hlavně, co potřebuju dostat, je nějakou zbraň, protože ta je důležitá. Tak pojď. Snowball. Místo luku Snowball? To vypadá hodně pěkně. To se mi líbí. Já většinou ten luk za nic nevyměňuju. Jo. Protože... ani nevím proč vlastně. Asi protože se mi prostě líbí. Caching Wave Strike. Místo čeho jsme to dostali? Terra Surge, Watch Your Feet. Jo, je to náš útok. Útok je trochu jiný, že jo? Weapons, jo, Crashing Wave Strike je weapon. Dobrý. Tak jo, tak to vypadá, že jsme dostali upgradey, kde jsme jenom mohli. Máme i nějaký Sand 445, takže kdyby jsme jo chtěli, tak tady byla nějaká enchantovací táne. Enchantovací místnost, nebyla někde? Ta byla hned tam, kde jsme začali. Kde byla? Tady, ne? Jo. Jo, ale koukám, že všechno je zamčený. Ne, tady to je odemčený. Sakra. Costs. Ale já mám jenom, tam nevidím přes kameru, 445 písku. Not enough sand. Tak třeba dostaneme nějaký sand z bosse, no. Tak uvidíme. Ještě vlastně u bosse máme taky item, že jo? Dokonce můžeme i skipnout bosse. Koukejte na to. Můžeme skipnout bosse. Jako tahle hra je udělaná trošku jako příběhovějíc víc, samozřejmě. Než třeba Isaac. Jo. To znamená, že co se týče bossů, tak ty... s těma bojujete úplně s těma samýma. Nebo co já vím. Douž. A. Tak. Bum. OK, dobrý. Protože bojujeme, jo, my bojujeme proti strachu totiž. Takže v tom je ten problém. My bojujeme vlastně proti sobě, takže... Předpokládám, že primárně z toho důvodu jsou ty bossové všechny stejný nebo podobný. Ale dáváme mu čočky, ne? What a doge! Tyjo. Už jsem si myslel, že se mi ho nepodaří dát. Tak co to bude? Skákačka. A ještě bude skákačka z druhé strany, ne? Hopskoč. Slow-mo hopskoč.
Zabili jsme ho? Zabili jsme. Koukejte na to. Bez ztráty života, viděli jste to, jo? Bez ztráty života normálně, neskutečný. Sendu máme pořád stejně. Což... OK, to se nedá nic dělat. Jdeme do dalšího patra. Na 91%. Tak to je dobrý. Bosses skipped zero. Tak to je vždycky dobrý, samozřejmě, ne? Right trigger, jasně. Máme baterku, ta nám zvýší životy. OK. Jdeme hloubš a hloubš. Přichází na mě migrénka. Úplně jí cítím v hlavě. Uf. Tohle nebude dobrý. No, uvidíme, jak dlouho vydržím. Tak, tohle jsem zabil super jednoduše. A já vždycky zapomínám na to. Na to myslete, že když míříte, tak nemůžete. Tak nemůžete dělat nic jiného. Jo, je to tak. Je to tak, Johnny. A díky za loka, Silent Shadow, to určitě pomůže. I když já jsem to testoval a bohužel... Co tamhle, ten coffee house? Tam jdeme? A new appreciation. The first cup I had here was life-changing. Long gone are the days of drinking burned beans. Víte co, očkejte. Tak. Pardon. Ha, tak jsme to asi přeskočili, ten text. Nevadí. Tak co pak máme tady? Twin Wolfheads. Twin Wolfheads jsou úplně super. A už jsme je používali předtím. Takže jo, to je další věc, kterou jsem se teďka nově dozvěděl. Drž, puch, drž, bum. Že samozřejmě, kdybychom umřeli, jo, tak by ten run skončil. Že jo. Ale vzhledem k tomu, že jsme v průběhu toho runu používali různý itemy, zbraně a nejenom zbraně, ale i ostatní věci, různý kouzla a tak, tak u těch kouzel dostáváme takzvaný mastery. To znamená, že se v nich zlepšujeme. Že jo. A tady to mastery. Jo. To nám... to byl blbej damage. To nám zůstane do dalších runů. Takže to je další způsob progrese v podstatě. Jo. Ne. Jako ještě mám... Jako ještě mám dost problémy s ovládáním, jo. To se vám přiznám, protože si myslím, že mám čas na nějaký útoky. A evidentně čas na ty útoky nemám. Takže na to si musím dávat velkýho majzla.
OK, dobrý. Vpravo je boss, takže na toho asi zatím nepůjdeme. Ten vypadá nebezpečně. Co pak se schovává tady? A že by zase bylo něco v kavárně? Ne, v kavárně nic. A tady. Už jsme tady. Bottle Rocket. A že bychom to vyměnili za Snowball? Bottle Rocket? Exquisito. Exquisito. Thanks. Kozí sýr. Naprosto výborný. Delikatesa. Přímo ze Španělska dokonce. Lahůdka nad lahůdky. Zrovna... Aha, co jsme to dostali? Zrovna jsem pick-upnul health potion a dostanu damage. To není fair. Tak tady vám rovnou řeknu, dávám radu zdarma. Jo, můžete to přeskočit. OK, mi někdo řekl minule, že když to přeskočím, tak mi to pořád dává damage. Ale nedalo. Tak to se někdo šeredně mýlil teda. Tak je tady někdo? A Dust umřel. Ale to nevadí. Protože to se prostě občas stane. Můžeme se aspoň podívat na nějaký nové věci. Tady jsme něco objevili. Můžeme něco si vycraftit? Handmade coaster. Tak ho vycraftíme? Proč ne? A myslím, že ho tady potom někde možná budeme mít na stole. Těžko říct. Zkusíme se podívat i do světa, protože co mnozí z vás možná nevědí, je, že tato hra má i takový outside svět, ve kterém si můžete zlepšovat různé věci a odemykat různé věci ve hře taky. Tam ten enchantment room, co jste tam viděli, tak ten jsem si odemknul tady předtím. Unlock the font of life in the departure. Unlock challenge rooms. Co si odemkneme? Font of life? Zkusíme tady to, ne? Uvidíme. Je to v departure. Na dalším levelu, kdybychom chtěli, tak si to můžeme odemknout i v renewal. Takže tady to funguje tak, že na těch různých levelech, který objevujete, tak tam si odemykáte různé věci, různý speciální pokoje a podobný. Tady můžeme meditatovat a tímhle s tím tady si můžeme upgradeovat v podstatě naší postavu, že jo, jak tak bývá. Total health. Víte co, já si počkám ještě na jeden run a pak si zvýšíme total health. Protože to ze začátku potřebuju. A mezi tím půjdeme domů. A dáme si ještě jeden run, co vy na to. Jeden run se sýrem.
Aha, to jsem ani nevěděl. Jsem dostal mečí, koukejte na to, máme prak. A pár ostatních zajímavých věcí. No vidá. Sice stihnul po mně jednou vystřelit. Ale to nevadí. Jako je tady opravdu i důležitý umět ty různé vaše útoky načasovat. Protože když zmáčknete čudlík, tak ne vždycky to zautočí instantně. Johann's Blade. Já myslím, že tady to bude lepší. Ne? Wow, taková katana hustá. Tak to určitě schvaluju. Nebo je to katana? Je to taková katana, ne? Nějaký samurajský meč. Ha. Tak, dobrý. Co dělá tady to? To nám dal damage dokonce. No věda. To jsem si předtím ani nevšiml. Nevadí. Tady myslím si, že můžeme jasně. OK, uvidíme, co budeme potřebovat. Tady můžete vyměňovat bomby za klíče a klíče za bomby. V podstatě jako kdybyste dostali bombzárky pilulku. Můžu střelit skrz ten... nemůžu střelit skrz plot. Dobrá. Aspoň vím, že nemůžu. Já jsem si teda myslel, že nemůžu, ale... Teď už to vím najisto. Vidíte, kdybychom vyměnili tu bombu za klíč, tak sice máme klíč, ale... Nedostaneme se sem. Increase armor. Tak to by nám možná... Ne, to je prostě pasivní, ne? Jo, to je prostě pasivní increase armor. Předpokládám, že budeme dostávat méně damage. Ale člověk nikdy neví. Tak. Musím říct, že ta hlava mě začíná bolet úplně pekelně. Nevím, jak dlouho to ještě vydržím. Tak. Pořádný. Wow, kryťák! Tak tohle byl relativně jednoduchý pokoj. Jsem ani nevěděl, i že ono to samozřejmě dává smysl, jo? Že tady můžete dát jako critical hit. Nicméně ještě se mi to nikdy nepovedlo, takže jsem byl dost překvapený. Dostali jsme nápad. Nápad, jasně, to znamená, že si budeme moct potom třeba případně něco odemknout, až se dostaneme domů. Finger gun? Co to dělá? OK. To se mi líbí, bohužel nemáme klíč. Máme tři bomby? No tak to, počkat. Kde je ten... tady, ne? Tak to vyměníme bombu za klíč. Paráda, koukejte na to. Dust se to ještě naučí tu hru dokonce. Neskutečný. Jediný, co se teda asi nikdy nenaučí, je používat ten štít, který má. Ale to je jiná věc. Kolik máme dustu? 270, OK. Tak, sem ani nemusel chodit. Jdeme zkusit porazit toho bossa, ne? Já myslím, že s tím, co máme, by se nám to možná mohlo podařit. Přeskočíme cutscénu. Protože tu všichni známe, ne?
tak. A už má jenom polovinu životu. Jako tady na tom je rozhodně dobrý, že když se naučíte jednou s tím bossem bojovat, tak potom... Wow, OK. Zrovna když jsem to řekl, co? Tenhle útok mě lehce překvapil. Protože ten už tam neměl bejt totiž. Uá, ne, tohle mi dá taky damage, sakra. OK, nevadí. Stane se. Zabíjo, yes! Koukejte na Dusta. Jak si to dává. Sice jsme ztratili život. Což... Health potion, OK, to bereme. Increase health and immediately spawns a powerful item. Ooh, crashing. Melee weapon. Tyjo, já mám rád tu zbraň, kterou máme, ale tady ta je rozhodně silnější. Takže asi není důvod, proč ji nevzít, ne? Už to jede rychlejc. Už dost ví, jak na to. Tak. Dobrý. Tam na to pozor. Tady ty divný fontány. Nebo co vypadá jak teleporty, tak ty dávají damage, takže když se s tím někdo někdy setkáte, tak si na to dávejte sacramentský pozor. Koukejte na to. Koukejte na... Aha, já jsem dostal damage. Nevadí, stane se. Vakváloupá damage. Ale ne. Teď jsem ho dodžnul. Sakra, nebo aspoň jsem si myslel, že jsem mu dodžnul. City Sounds. Lucid Attack. Tak to určitě berem. Tady to je naprosto úžasný útok, mimochodem. To uvidíte. Za chvilku vám to ukážu. OK, increase your attack speed. Víte co, nikdy si pořádně nic za ten sand nekupujeme. Tak si to koupíme, ne? Máme zvýšený attack speed. Proč ne? Půjdeme sem doprava. Opravdu by... shit. Hej. Opravdu by mě zajímalo, protože mi připadá, že na konci, v průběhu hry, by ta postava mohla být opravdu dost silná. Tak jsem zvědavý, jestli je to pravda nebo ne. Já jsem vám sliboval vlastně tady to, co, že vám to ukážu. OK. A. Ale ne. Takovej blbej damage zase. Koukejte, tady to. Boom. A mrtvej. Naprosto nekompromisně. To je pořádný útok.
S tím už se dají dělat věci. Ne, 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 ne. To určitě nechci. Máme nějaký klíč? Máme. Takže máme leda tak smůlu. To je naprosto úžasný. Tak. Je mrtvej, je mrtvej. Vezmi si rychle život. A bum. A mrtvej. Jo, je to úplně... A my nemáme žádný klíče. Je to úplně... Úplně taková krásně pohodová odpočinková záležitost mi přijde. Samozřejmě hraju to na gamepadu. Takže... Haha. Takže je to trošku lehce vo zvyku. Jo, nebo aspoň pro mě teda. Co je tady to? Ale když si na to ovládání zvyknete. Nechal jsem tam písek. Se pro něj asi budu muset vrátit potom. Ježiš, to je mrcha. Viděli jste, jak zmizel? Lucid Attack Mastered. Tady to je za bombu a za klíč. Ale my nemáme klíč. Takže je zbytečný na to plejtvat bombu. No dobrá. Tady jsem nechal písek? Můžu se sem vrátit ještě? A tamhle. No jo, je tam. Je tam písek, měli jste pravdu. Nicméně, nemáme klíče. Mohl bych obětovat životy klíčům, ale to se mi nechce. Tak se místo toho podíváme premiérově na bose. Ne? Já myslím, že tady toho ani nemůžeme přeskočit dokonce. Skip boss. Ty jo, Cthulhu. Boss? A tohle dává damage. To jsem si mohl myslet. A tyhle... A, dobře. Jsem si myslel, že jsem se tomu vyhnul docela pěkně. Ale... Šeredně... Hej, jak to, že mu to nedalo damage? To není fair? Jak mu mám dávat damage tomuhle maníkovi? Asi když je v tom divným tý izolaci? Tak tohodle se asi budeme muset ještě naučit. První fight
zas tak úspěšný nebyl. Ale dostali jsme se zatím nejdál, co se mi podařilo. Takže příště už to bude určitě lepší.